Jsme nejnovější e-shop v Čechách a zničíme konkurenci, protože jsme... Jsme holuby? Protože jsme... Vrků? Protože jsme rychlí a spolehliví, výběr máme, tradici, doručování. Objednávejte na vrků.cz. Pánové, MALL má neuvěřitelně širokou nabídku produktů, ale my ho porazíme díky našemu širokému rozpětí. Šéfe? Holubičko skákala. Máme problém. To mě klovni. A my máme nejširší sortiment produktů na trhu, který splní přání celé rodině. MALL.CZ MALL. Wow.